Hezký den dámy a pánové, za společnost XTB vás zdraví Tomáš Cverna u dalšího výsledkového videa. Tentokrát tady máme komerční banku, která zveřejňovala své výsledky v pátek před otevřením pražského trhu. Na úvod samozřejmě disclaimer, který říká, že investování je rizikové a vše, co uslyšíte v dnešním videu, tak není investičním doporučením. Nyní již máme před sebou výsledek provozních výnosů za třetí čtvrtletí, který nesplnil očekávání analytiků, který je bráno jako průměr vlastně všech výhledů nebo výhledů všech analytiků, kteří byli osloveni agenturou Bloomberg. Co se týká těch konkrétních čísel, tak dosaženo bylo 8,9 miliardy korun, zatímco odhad činil 9,23 miliardy, tedy došlo jednak k nesplnění odhadu, ale taktéž k poklesu na mezikvartální i meziroční bázi. Ty srovnávací základny činily vlastně na té meziroční bázi 9,84 miliardy a mezikvartálně tedy ve druhém čtvrtletí letošního roku bylo dosaženo 9,14 miliardy. Čistý zisk pak opět nesplnil výhled analytiku, respektive to jich očekávání. Když dosáhl 4,34 miliardy korun, co se týká druhého kvartálu letošního roku, tak tam bylo zveřejněno 4,5 miliardy, ve třetím čtvrtletí loňského roku pak 4,6 miliardy korun. Nyní máme před sebou výhled na klíčové body za 9 měsíců roku, za těch prvních 9 měsíců, tedy co se týká čistého zisku celé skupiny, tak ten meziročně poklesl o necelých 5% na 65 korun 40 haléřů za akci. Co se týká pak ukazatelů rentability, tak ty klesaly vlastně v tom vyjádření 9 měsíčním i v tom třetím čtvrtletí. Dále Komerční banka vykázala poměrně solidní výkonnost v oblasti klientských úvěrů poskytnutých úvěrů. To portfolio se rozrostlo o necelá 3% na více než 800 miliard korun. Co se týká depozit, tak i tady nárůst meziročně o 1,2%, mezi kvartálně pak nárůst necelá 3%, na to struktury se podíváme pak dále, pak ještě společnost vykázala poměr úvěrů k depozitům nějakých 79,3%. Tak nyní máme již před sebou to složení depozit, vidíme vlastně, že podílové fondy, tak tam došlo k nárůstu na mezikvartální Bázi na nějakých 122 milionů korun. Když se podíváme pak ještě do vlastně celých depozit, do té struktury, tak tou v té pravé části tabulky tou modrou barvou zobrazené samozřejmě depozita těch podnikatelských subjektů. Nárůst pak byl zaznamenán vlastně i u Těch subjektů jako jednotlivců. V té spodní části tabulky pak vidíme vlastně to, co trápí víceméně všechny banky, a to sice prodražování těch depozit, respektive obsluhy těch depozit, kdy prostředky z běžných účtů víceméně v tom meziročním srovnání odtékají a peníze putují právě na spořící účty a termínované vklady, kde se těm klientům nabízí výšší úroky, což se pak propisuje do výkonnosti v podobě poklesu čisté úrokové marže. Tu vlastně máme nyní před sebou, když se podíváme na to srovnání meziroční, tak došlo k poklesu o 29 bazických bodů. Další Poklesy se očekávají vlastně v návaznosti na tu politiku České národní banky, která pravděpodobně od čtvrtého kvartálu letošního roku začne postupně se uvolňovat monetární politiku, začne snižovat úrokové sazby, což se propíše jednak do toho například hypotečního trhu nebo toho trhu s úvěry, ale taktéž nedojde vlastně k, získ k, získávání prostředků v repo operacích, kdy vlastně banka nabídne nějakých 5 až 6 spotřebitelům a ty prostředky pak může zainvestovat buď to do svého úvěrového portfolia, případně pak, pak vlastně do těch repofondů. Nyní máme před sebou již rozložení úvěrového portfolia, celkový pohled na něj, tedy, jak jsem již říkal, nárůst o 3 co se týká poměru úvěru ke vkladům, tak to je mírně nad 79 Uh, ukazatel krytí likvidity ukazuje hezkých 157 To znamená, že navzdory tomu, že ty výsledky, ty headlineové výsledky komerční banky nebyly dobré, tak banka se pořád jeví jako uh, dost silná. Uh, Navzdory tomu, že poklesla rentabilita, tak si banka drží velmi dobrý poměr non-performing loans, tedy nevýkonných dluhů, k těm celkovým úvěrům, které dosahuje nějaké 2%, tedy za mě velmi, velmi dobré číslo. Jak jsem již nastínil, tak chystá se snižování úrokových sazeb, což by mohlo podpořit i tu aktivitu na tom úvěrovém trhu a zejména pak na tom trhu hypotečním, kde už dneska sledujeme vlastně poklesy úroků v souvislosti s tím očekáváním snížení úrokových sazeb. Tak nyní máme před sebou ještě poměrové ukazatele, ukazatele kapitálové přiměřenosti víceméně vzrostly, to znamená, že ta banka navzdory tomu, že ty výsledky nebyly nějak oslňující, tak vykázala velmi silnou balance sheet. A pak když se podíváme ještě třeba do toho ukazatele nebo ukazatelů nějakého tržního ocenění, tak tam se banka běžně pohybuje na úrovni své book value s tím, že PIčko mezi kvartálně mírně vzrostlo na 7,4. Nyní máme před sebou ještě vývoj akcí vlastně u těch posledních výsledků, se cena akcie pohybovala kolem 715 korun za kus. Před otevřením pražského trhu pak v pátek ta cena se pohybuje na úrovni 701 korun za akci, s tím, že jako adekvátní reakce by pro mě byla pokles během páteční seance. To je tedy z mé strany vše, dámy a pánové, já vám děkuji za sledování dnešního videa. V případě, že se vám naše tvorba líbí, tak nás prosím sledujte, případně klikněte na like pod tímto videem a u nějakého dalšího komentáře se s vámi budu těšit opět. Na viděnou.